asi jenom na ten poslední Stanley Cup Detroitu a na ty triumfální cesty městem a mohutné oslavy. Tak první, co se přihodilo ve finále a co určitě ještě uvidíme v několika opakovaných záběrech, je něco, na co asi Marc-André Fleury pyšný nebude a co ho možná může malinko rozhodit, protože pokud, jestli hala nespadne při potlesku, při tomhle momentu, tak už by si zatím tleskají spíš tak rozpačitě, až se ozve jméno Steve Yzermana, tak se asi strhne pořádná bouře. Na vazování se symbolicky postaví oba kapitáni, Sidney Crosby na jedné straně, Niklas Lidström na druhé. No, jednu jistotu máme, budou se přepisovat historické tabulky. Pokud vyhraje Pittsburgh, tak vyhraje tým s nejmladším kapitánem historii, protože Crosby mu je stále 20 let. Pokud vyhraje Detroit, tak se vůbec poprvé v historii NHL stane, že Gary Bettman předá ten hokejový grál Stanley Cup do rukou kapitána z Evropy. To se ještě nikdy nestalo. Gacuch to udělal výborně, Lidström, a je to 1-0. První střelec finálového zápasu číslo 1 se jmenuje Niklas Lidström. Pittsburghu se tam nelíbilo to, jak si počínal Tomas Holmström před brankovištěm. Gacuch to udělal velmi dobře. No, nezdálo se, že by měl Pittsburgh důvod si stěžovat, ale zdálo se mi, že jsem tam zahlédl gesto rozhodčího, který rozpažoval. Případně všechno zpátky. Tak to opravdu vypadá, že gól neplatí. To se rozhodčí, mělo li to být kvůli souboji Holmströma s Fleurym, trošku pískli, zdálo se. No, to postavení Holmströma na té modré oblasti je hodně sporné. Vzpomeňte si na sérii s Dallasem, tam dal Zetterberg rozhodně regulérní gól, který ovšem neplatil právě pro podobné postavení Holmströma. Tady vidíte, jak se Mike Babcock, kouč domácích, rozčiluje, protože to jsou skutečně velmi sporné momenty. Holmström je známý tím, že cloní brankářům, oni přes něj vůbec nevidí, ale on si tak počíná na hranici brankoviště. Mike Babcock neví, jestli hodit lahví nebo ne, rozčiluje se hodně. Skoro nic nejde. Je to jenom finále Stanley Cupu. No. Tak místo toho, aby šel Detroit do vedení, tak bude hrát v oslabení. Vrch a tenhle muž dal dokonce gól, jenomže gól, který neplatil kvůli spornému postavení Tomase Holmströma v brankovišti. Řešili jsme to samozřejmě o přestávce i mezi sebou a shodli jsme se na tom, že ten gól asi platit měl. Místo toho ovšem v 16. minutě Holmström dostal 2 minuty. Snad všechna vhazování při této přesilovce. Dokázal Detroit vyhrát a dokázal dát i gól. Dan Cleary zřejmě rozhoduje toto utkání. V oslabení se trefuje. Detroit vede 3-0. Hodně nepovedená přesilová hra hostujícího týmu. Pouze jednu střelu dokázali hráči Pittsburghu vyslat na Osguda a pak přijel Daniel Cleary a v oslabení, podívejte se, jakým způsobem dokázal rozhodnout. Backendovou střelou překonal brankáře Fleuryho. Tam se vracel obránce Letang hodně pomalu, hodně laxně a ten puk se poměrně rychle odrazil od zadního mantinelu. Cleary jakoby s tím počítal a nedal Lidström. Tak dá ještě Detroit gól a dá! Konkrétně to je Henrik Zetterberg a ten zřejmě stanovuje konečný účet tohoto zápasu. Detroit vede v tuto chvíli nad Pittsburghem 4-0. Kromě 2 gólů Michaela Samuelsona ve hře 5-5 dal Detroit ještě gól v oslabení a teď tedy gól i v přesilové hře. Holmström
Lidström počkal s tou střelou, přihrál znovu Holmströmovi, ten zpátky na Zetterberga a je to 4-0. Lidström, Holmström, Zetterberg, švédská trojka a 4-0.